hostem radiožurnálu malíř, grafika, ilustrátor Jiří Votruba. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobrý den, hlavně jsem rád, že jsem se octl v legendárním pořadu. Prosím, nežertujte krutě se mnou. Já jsem ráda, že si s vámi můžu povídat o malování a o krajinách, které jako profesionál vůbec neznám. Vy říkáte, že malování je jako jízda na kole osamělou krajinou. Ale každý z nás, který jede na kole osamělou krajinou, má úplně jiné vnímání toho světa. Tak chci vidět, jak to máte vy. Já miluju přírodu a myslím si, že na kole vlastně ten pocit z krajiny je vlastně daleko lepší, protože se pohybujete rychlejc, vzduch proudí rychlejc, vůně cítíte rychlejc, proto tohle je moje velký hobby. A jak si to mám přeložit do toho, co děláte v ateliéru, tedy do malování? Tak já mám pocit, že to je spíš tak, že tu jízdu osamělou krajinou dávám na úroveň požitku z toho, když je člověk v ateliéru a maluje. Že jsou to obě takové jako skvělé činnosti, které osobně mám moc rád. Je něco, co děláte a máte to nerad? Protože já mám pocit, že jste si vybral prostě ty krásné věci a prostě tou krajinou projíždíte. Tak pochopitelně asi nerad luxuju. Dobře, tak to můžeme přeskočit, ale když se tak na některé ty obrazy dívám, tak mám pocit, že na té krajině, kterou projíždíte, vám něco trochu vadí. A v posledních 10 let vám to vadí čím dál tím víc? Tak je to pochopitelně jako umělec, jestli se tady tak můžu nazvat, má být kritický nebo má vidět o něco trošičku dál, než ty ostatní lidi, no to je blbý, ale tak je to prostě v době, který žijeme, mi pochopitelně vadí to, že všeho je najednou hodně, všechno je přitažlivý, povrchní, ale taková jízda prostě nemůže asi úplně dlouho trvat. Jak si člověk z té obrovské hromady, která na nás denně útočí, vlastně vybere to, co bude tím uměleckým artefaktem, tím popartem? No, tak ono si vás to najde samo. Člověk nežije v bublině, ale žije v našem světě a vlastně se to valí ze všech stran. Mě třeba, já třeba taky chodím na výstavy někdy umění, ale vlastně stejný požitek máte, když jdete do supermarketu. Tam vlastně je taky spousta krásy. A často vlastně to, vlastně člověk si to může představit, že je vlastně na výstavě, jo, protože... Takže až půjdu nakupovat, což je téměř denní činnost, kterou nemám úplně ráda, tak si to mám zpestřit tím, že si budu představovat, že jsem na výstavě. No, můžete si to takhle představit a vlastně ta člověk od jak živa hledá krásu, že jo, a ta vlastně ten konzum je krásný, přitažlivý, je tam plno požitků a to proto si myslím, že spousta lidí taky tam strašně rádo chodí. Já ironii v těch vašich malbách rozumím, ale kdybychom se věnovali kráse, tak jak ji doopravdy vidíte vy, tak kam bychom se dostali? Tak pro mě je krása, já už jsem to říkal, pro mě je krása příroda vlastně a harmonie a to je to zásadní. Přesto jste neváhal na vrcholi krásných hor umístit Botasku, Střevíc. Já jsem na to tak koukal a říkal jako jsem, proč? Ale proč? No, to vím přesně, kdy mi to napadlo, protože jsem byl lyžovat, jezdíme s kamarády každý rok na lyže a do vysokých, tak 3000 metrů, že jo, tam, kde už vlastně nic není než krajina kamenů, sněhu a najednou ty lyžaři začali být strašně barevní a honosili se značkama a já jsem si říkal, tak už je to i tady a vlastně jako symbol, vlastně takový symbol dnešního chtíče vlastně je třeba i teniska, protože každý to chce mít, je toho nespočetné množství variant, barevností, tak jsem vlastně jako tu tenisku
jako symbol promítnul do těch hor, takže na první pohled to není úplně vidět, ale když si tu krajinu trošku prohlídnete, tak zjistíte, že vlastně na vás vystupuje ta teniska. Já jsem ji viděla. Říká se, že humor je obrana předem ztracených pozic. A když se dívám na ty vaše malby, tak si říkám, jestli je to obrana. A jestli můžeme vyhrát v takové menší skupince. To bych byl hrozně rád. Asi to dělám intuitivně, ne, že bych se snažil být za každou cenu nějaký ironický, humorný, ale je to moje podstata, že vidím svět trochu takovýma veselýma očima. Kdybyste tenhle pohled neměl, bylo by vám smutno? Bylo by to depresivní? Nebo můžete si představit, jak by vypadalo to, co byste mohli? Asi určitě, no. Jak já mám takovou asi tendenci být nad věcí, jak se říká. Já jsem si právě, když jsem se dívala na všechno, i na grafiky a tak dále, tak jsem si říkala, vytvořil tenhle člověk někdy něco opravdu depresivního a mám pocit, že ne? To myslím, že ne. Takže to není tak, že umělec si od svých chmur uleví tím, že namaluje něco temného a pak to někam schová. Tak umělci jsou různý, tak může být umělec v depresi a pak pochopitelně z něj padají věci depresivní, ale i ty můžou být pochopitelně zajímavý a krásný. Vy říkáte, že se vám často stává, že vás nějaké téma osloví a pak to zraje třeba rok. Je teď něco v hlavě a v srdci Jiřího Votruby, co zraje a ještě není na plátně? No, já se vlastně, abych řekl pravdu, pořád se pohybuju v té oblasti toho konzumu, neboli já tomu jsem, ten cyklus je příliš mnoho lásky, tomu říkám já, to je vlastně to spousta lásky, kterou nás zahrnuje, to okolí, teda lásky v úvozovkách, vystřeba symbol srdce použitý v komerčním prostředí. Jiří Votruba, malíř, grafik, ilustrátor a jeho zlomené srdce je teď přímo přede mnou na stole. To ale asi nebude vaše zlomené srdce, že jo? Tady to, co se lepí tím lepidlem. Je to vlastně kreslený manuál, jak slepit zlomené srdce. Je vidět, že k tomu stačí jenom lepidlo a pevný stisk. Já znám vaše manuály, třeba manuál na to, jak oloupat banán, ten mě taky velmi bavil a říkala jsem si, jak vlastně vznikají ty cykly. Myslíte cykly o srdci nebo myslím cykly, vůbec? Myslím cykly Jiřího Votruby, cykly o bazénech, cykly o konzumu, cykly... No já myslím, že vlastně v dnešní době malíř se musí měnit jak chameleon, protože život, teda společnost se vyvíjí tak strašně rychlým způsobem a vlastně lidi se rodí v úplně jiném světě, než umírají, což nikdy nebylo. Tak si myslím, že i umělec, který nějakým způsobem reaguje na to, co se děje, tak musí být proměnej, nebo nemůže mít jediný téma ve své práci. Taky nemůže mít jediný způsob vyjadřování. Vy teď budete mít v září výstavu na Nové scéně Národního divadla. A tam jste zvolil, pravda, trošičku pro vás netradiční způsob představování obrazů. Pochopila jsem, že se bude jednat i o jiná média, snad dokonce i o videoprojekci, kterou si snad budu moci ovládat i nějak sama. Můžete to přiblížit? Ano. Tak většinou, když jsem dělal výstavu, tak to byly zavěšené obrazy na zdi a konec. Ale jak se teda doba vyvíjí, že jo? Ale to říkáte s takovým despektem. No, tak v něčem se vyvíjí i dobře. Ale tak vlastně mě zajímá, jak může klasický obraz fungovat, když se přetaví do jiného média. To znamená, tady do projekce na obrazovku a tady na té nové scéně jsou vlastně čtyři obrazovky svislé vedle sebe a vlastně na principu herního automatu čtyř obrázků se měnících, tam se bude promítat asi 20 obrazů, takže když by někdo si počkal, tak se mu stane, že uvidí vlastně celý ten obraz najednou. Když by si počkal.
když by si počkal, no proto bych tam chtěl dát... Když je to takový ten člověk, který jede v tom konzumu a nemá čas, tak to prostě neuvidí celý. Tak uvidí to neuvidí celý a proto bych tam chtěl dát jako lavičku, aby to ty lidi vybídlo k tomu si počkat. A když se díváme na naší dobu, vidíme ten obraz celý a můžeme ho vlastně vidět celý? Já myslím, že strašně těžko. To asi bude vyhrazeno jenom nějakým velkým filozofům a hodně chytrým lidem, ale běžný člověk, který vlastně dostává přes svůj iPhone to, co má dostat, tak pak už asi tohodle moc schopný není. Věnujete se pop artu. Kam se ten pop art posunul za posledních 50 let? Od Warholovy doby, od těch plechovek a od Marilyn? Pochopitelně zlatá doba pop artu byla Amerika nějakých 50 až 70. léta minulého století. Ale já si myslím, že proč mě tato metoda byla blízká, byla, když se změnil režim a padla totalita, tak vlastně najednou my jsme ten konzum dostali v plný síle, že jo, předtím jsme to vlastně vůbec neznali a ta pop art je vlastně metoda, která jakoby ironizuje spotřebu. Je to tak zlé skutečně s námi? Protože já zase, když se dívám na ten svět, tak vidím lidi, kteří už si to uvědomují, že jsme přehlceni krámy, informacemi a snaží se přece jenom vykročit trochu jiným směrem. Nejsme teď v nějaké amplitudě, která nás zase zhoupne někam jinam, do lepších časů. Tak já si myslím, když se budeme dívat na to optimisticky, tak si myslím, že se asi tohle může stát, protože vlastně ty dějiny, to je vlastně hledání rovnováhy a proto bych v tomhle nebyl tak úplně pesimista. Vaše obrázky jsou nesmírně populární i v Japonsku. A to je podle mého svým způsobem meka konzumu, kde vám prostě naservírují úplně přesně to, co chtějí, abyste si koupil, abyste, jaký život byste měl žít. Jak to, že Japonci tak dobře rozumějí tomu, co děláte? Mají takový smysl pro humor? Překvapilo mi, že při styku s jednotlivými lidmi ten smysl pro humor tam je a oni pochopitelně vám všechno servírujou dokonale, ale na jejich omluvu musím říct, že to je, že to má vysokou estetickou hodnotu, jako velmi často. Takže mně se to jako docela líbí. Když bychom mluvili o těch, řekněme, drobnějších věcech, jako jsou ilustrace a tak dále. Je to pro vás svým způsobem relax, když na jednu stranu trošičku jdete proti tomu modernímu světu a na druhou stranu člověk si někde potřebuje odpočinout? Třeba u pohádkových knížek pro děti nebo někde jinde? No, mě ty knížky jako bavějí, pochopitelně, i rád to kreslím. Teď jsem dělal vlastně pro Albatros Rusalku, a to je neuvěřitelně krásný příběh a to je přesně příběh, který by měli si lidi dneska vlastně znovu zopakovat, protože je to o hluboké lásce, která končí vlastně tak, jak končí, že jo, smrtí. A ty knížky pro děti jako opravdu dělám rád, ale pak tam je taková určitá fáze, kterou moc rád nemám, protože já to vlastně nakreslím fixem a vybarvuju to na počítači a ta práce na tom počítači je skvělá, pomůže, ale to je takový to, co je horší na tom. Budeme se ještě chviličku věnovat vašim ilustracím. Mně jako první naběhne krásná ilustrace ke knize Zdeňka Svěráka, pan Buřtík a pan Špejlička. A říkala jsem si, když jsem se na to dívala, jestli vlastně rozlišujete, protože znám vaše mozartovské kolekce, vlastně i grafiku, kterou jste dělal, mluvili jsme o Rusalce, tak si říkám, jestli vlastně rozlišujete mezi prací pro dospělé nebo pro děti, ale, nebo jestli je to pořád jedno a to tež. Já bych řekl, že tak příliš nerozlišuju, ale speciálně u toho Zdeňka Svěráka to se mi dělalo hrozně dobře, protože já bych řekl, že jsem s ním jako souzněl v tom veselém pohledu, jako to je, to se takový věci se dělají nejlíp. Jinými slovy, vy jste kluk.
Protože on je vlastně pořád kluk. No, on je pořád kluk, to je opravdu skvělý. Tak to bych chtěl být taky teda. A vy jste zhruba o 10 let mladší kluk než Zdeněk Svěrák. Jestli se to smí říkat, smí se to. To bych chtěl být, ano. Bylo by vám těžko, kdyby zmizelo dětské vidění světa vám? Nebo... Bylo by mi těžko, ale já to získávám přes vnoučata, speciálně mám takovou vnučku, která se jmenuje Lea, a ta mi to jako bohatě zprostředkuje, takže jako nemůžu zestárnout. Malujete jim? Maloval jste třeba pro svoje děti, malujete pro svoje vnuky? Pro svoje děti to už je tak dávno, že už si to nepamatuju, ale s tou Leou maluju často a to je jako velká zábava. Když už jsme u té tvorby pro děti, tak pojďme na otázky. Podle knihy Opera nás baví, kterou jste ilustroval, vznikl televizní vzdělávací cyklus. Uvažoval jste třeba i o dalších variantách Divadlo nás baví a Balet nás baví? Divadlo nás baví a Balet nás baví existují jako knížky, protože to byla trilogie vydaná ve spolupráci s Národním divadlem. Ale to scénického provedení se vlastně dočkala akorát Opera nás baví, která je to už jede asi 5 let a jestli má přijít Balet nebo Divadlo, to ukáže příroda. Podle čeho si vybíráte? Protože já si umím představit, že vás oslovují hodně a vy jste třeba říkal, že se Zdeňkem Svěrákem se vám spolupracovalo výborně, takže musí tam být nějaké vnitřní napojení na toho člověka nebo spíš na tu filozofii toho, co chce vyjádřit. To je přesně tak, že vlastně člověk musí dělat s lidma, kteří jsou mu blízký, že pak si myslím, že i ten efekt je třeba dvojnásobný. A funguje to tak, že si to děláte po svém, nebo třeba v průběhu té práce jdete za Zdeňkem Svěrákem nebo za autorem nějaké jiné knihy a ukážete mu, jak to vypadá a čekáte, co tomu řekne? V případě Zdeňka Svěráka to je hvězda, že jo? Tak to bylo tak, že když mě v Albatrosu chtěli, abych to ilustroval, tak jsem vlastně musel Zdeňkovi Svěrákovi poslat, ukázat ty dvě titulní figurky, Buštíka, jak budou vypadat Buštík a Špejličku a on řekl, ano. Stačilo. A bylo to. Pojďme na některé otázky našich posluchačů, týkají se pop artu. Zuzana píše, proč mám pocit, že poslední dobou je pop art znevažován, co říkáte na českou pop artovou scénu, například Filip Cerhák a další? Tak mně se tyhle věci osobně líbějí, ale řekl bych, že nejsem tak úplně fundovaný, nejsem kunsthistorik, aby k tomu zodpovědně mluvil. Máte pocit, že někdo znevažuje váš pop art? To bych neřekl, nemám ten pocit. Posloucháte muziku, když malujete? Když maluju, poslouchám muziku. Když přemýšlím, co namaluju, tak to mám ticho. A to je exekutiva, že jo? Když provádím ten obraz, výkon, tak si pustím to, co mám rád. A co máte rád? Mám rád Leonarda Cohena. A proč? Protože je to vizionář a protože vyjadřuje přesně toho, čeho se bojím já, nebo z čeho mám radost. Je to, jako kdyby to byl můj duch. Čeho se bojíte? To jsme si trošičku už naznačili. I ten humor v těch vašich dílech je vidět. A z čeho máte radost? Radost mám, když fungují lidský vztahy. Znova opakuju, když vylezu do přírody. A strach mám z toho, že je příliš mnoho požitků a žádná bázeň. Mirka píše, chtěla bych se pana Votruby zeptat, jestli má vysněné motivy, témata, na kterých by rád pracoval, ale ještě se k tomu nedostal. Tak to přinese asi budoucnost. Teď, jak jsem říkal, furt se babrám v těch srdcích a symbolech, ikonách současného světa a to mi zatím stačí takhle. A nestane se někdy člověku, že by rád prostě už z něčeho vyplul a vplul do něčeho nového, ale to téma pořád drží. A už by jako rád odešel a šel směrem dál, ale nejde to.
To se mi stává, ale když je to téma, tak já jsem měl takový i krátký témata, třeba jeden bazén, ze kterého jsem udělal výstavu vlastně asi 10 obrazů, ale tohleto téma konzumu a současné společnosti, to je jako tak výživný, že mi to zatím drží. To je zvláštní, že to drželo i toho Andyho Warhola před těmi desítkami let. Posunuli jsme se brutálně za tu dobu? No tak já myslím, že 100% jsme se posunuli brutálně, protože vlastně to, co, to teda jsem čet v Respektu, že to, co ten vývoj, který dřív trval 10 let, teď trvá 5 let a že vlastně se to takhle prudce urychluje, tak to mě docela zajímá. Vy jste přišel do studia, nebo do studia těsně před rozhovorem jsem vás zachytila, jak sedíte na chodbě a čtete si knížku. O čem čtete? No to je taková knížka, kterou někdy mívám na stole, je to od jednoho filozofa, jmenuje se Lipovecký a to je, se jmenuje Hypermoderní doma, tam jsou právě tyhle zajímavé myšlenky a ten podtitul je Od požitku k úzkosti a to bych řekl, že je přesně ten pocit, který sedí na dnešní dobu. Nepřikládáte si zbytečně? Mně teď přijde, že když vlastně projdete po tom městě, tak to na vás útočí ze všech stran, ten konzum, kterému se tak smějete, i když s takovou vnitřní bolestí. A ještě si přiložíte další kolínko. To jsem si opravdu přiložil, ale nechci být jako úplně jenom kritický. Znova říkám, ono je to všechno krásný, je to krásný žít v hojnosti, kdy to bylo, že jo, tak jako tak materiálně tak skvěle se nemáme, jako, tak se máme tak, jako jsme se nikdy neměli, plus není válka, takže jako skvělý, ale jsou tam určitá rizika. Dobré dopoledne, měl bych dotaz týkající se humoru různých národností. Zmínili jste tvorbu pro Japonce, liší se nějak obrázky, které jsou určené pro tento národ, je něco, na co je třeba dát si pozor, tabu, anebo něco, co Japoncům připadá vtipnější než Čechům, ptá se Tomáš. To bych řekl, že je celkem správná otázka. Já bych to ilustroval na takovým jedným zkušenosti, kdy jsem si myslel, že jsem vymyslel geniální takový komiksový proužek, jak je to japonská vlajka a vlastně tam je to červený slunce a já jsem asi v 5 sekvencích to červený slunce změnil na srdce. A myslel jsem si, jako tak to, s tím dojdu daleko. To bylo Japonci překvapení. No, ale ono to právě přesně nebylo tak, že ta vlajka je jako nedotknutelná tam. A jak se na to tvářili? No, nebo, právě jste jsem... Co potom dělal, když jste na to právě přišel? Jsem cítil takovej, oni vám to vlastně neřeknou nikdy přímo, že ale cítil jsem takovej najednou, jako když vyrostla taková zeď mezi náma. A tak tím to skončilo. Proč je japonský komiks, ten úplně prapůvodní, který je starý stovky let, jednou z vašich výchozích inspirací? Mně mi to asi nějak příbuzný tou rychlostí sdělení, což mám docela rád, a i tou formou, kdy vlastně pevná linka je vyplněná barevnýma plochama, a plus ta vysoká estetická hodnota toho jejich komiksu, který teda miluju i třeba v drogériích nebo na nádraží, protože i třeba krabička s léky na bolení hlavy je doprovázená třeba 4obrázkovým komiksem. Takže tam je to vlastně odevšad se to na vás valí. Umíte si představit, že byste byl záměrně autor spotřebního komiksu? Že byste právě nedělal věci, které děláte, ale maloval krabičky léků a použití toaletního papíru? No tak použití toaletního papíru zrovna by bylo asi docela zajímavý, to bych bral. Já se omlouvám, já jsem odešla nevhodným směrem. No, pěkným směrem. Pojďme ještě k té výstavě na Nové scéně Národního divadla. Jmenuje se Male Female, muž, žena. Mm-hmm. A skoro by to naznačovalo, že uvidím něco nového, nějaký nový cyklus od Jiřího Votruby. Proč jste zvolil zrovna tenhle název? Tak ten název zvolil kurátor Martin Dostál. Já bych
tam cpal zase toho příliš mnoho lásky, ale myslím si, že jemu se to zdálo být už obehranou písničkou, tak to posunul do takové vyšší intelektuální hladiny, že vlastně muž, žena, vztah těchto dvou elementů. A plus současný svět a láska, tak on to krátce vyjádřil tímhle způsobem. Já s vámi moc ráda mluvím o tom, co děláte, ale vlastně, kdybych měla říct Jiří Votruba, tak našim posluchačům by se mělo něco vybavit, tak by se jim asi mohl vybavit Mozart, Golem a pravděpodobně i Franz Kafka, protože vy jste vlastně téměř zamořil celý svět touhle symbolikou Prahy. Bylo to těžké dát Kafku na tričko ze začátku? No pro mě to bylo velmi těžký. Já vlastně bych tuhle věc v takovéhle míře nedokázal, kdyby zatím nebyl můj kamarád, který se vlastně tuhle tu, jako dá se říct, malou firmu rozjel. A on měl velkou vizi, že ten Franz Kafka patří na tu propagaci toho města. Takže on s tím za mnou přišel a já jsem pak vlastně, protože jsem Kafku měl rád, jak byl zakázaný vlastně a takový mysteriózní, tak jsem udělal ten známý obrázek, jak jde Franz Kafka ulicí a nebe nad ním je popsané písmem. A to se zřejmě stalo takovou ikonou až téměř, takže když třeba tady byl CNN, točilo pořád o Praze, tak právě na základě tohohle plakátu jsem vlastně byl tím průvodcem. Takže to vzniklo jako ode mě spontánně, ale to kvíto rozšíření už to jsem ze začátku se... Ten konzum jste si nenaplánovali. To jsem si jako trošku bránil, ale podlehnul jsem potom. Jiří Votruba, malíř, grafik, ilustrátor, byl dnes hostem Radiožurnálu. Děkuji, že jste si na nás udělal čas, ať se vám daří. Děkuji za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu se loučí, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.